Čau, čau, zdraví vás Kuncoš a já vás vítám u 33. dílu z série Hunter Story, konkrétně ze serveru Ice Online. Mám tady zase ten bug, ale rozhodl jsem se, že to budu říkat na začátku každého videa, z jakého je to serveru, abyste s tom měli pak přehled. Já už teda zapínám stopky a tyjo, mě zase ta hra zve. Takže sorry, ale já si musím zase opět, detaily. Já si musím opět slumit. Tak, parádička. Takže jo, 33. díl. Omlouvám se teda, že teď chvilku... Hele, přišel mi mail. Omlouvám se, že teď chvilku nebyly žádný videa, asi týden zhruba. Protože jsem vůbec neměl čas na nahrávání ani náladu. Omlouvám se za to. Ale teď už by to mělo být OK. Dneska video taky nechci mít moc dlouhý, protože nemám mega moc času. A teď jsem si všiml, že mám poštu. To je paráda, takže já si tak na kameru přečtu. A příště mi hráč Japav, doufám, že to čtu správně. Sbez, doufám, že budeš nadalej pokračovat po svých bestvidejkách a už bych chtěl něco s tebou natočit. A posílá mě 10 goldů, mage bandáži a tohle nějaký ohňostroj. Takže jo, díky moc hráči Japa, doufám, že čtu jméno správně. Díky moc, tyjo, to je můj druhý mail za tohohle Huntera, moc si toho vážím. Fakt díky. A hrozně se za to rád, kopii se samozřejmě zase schovám. A díky moc. Nejenom si mě ten ohňostroj bude bandáž, možná si udělám first aid a bude se to pak hodit 10 gólů taky, úplně. Fakt super, fakt díky moc. A my už se můžeme vrhnout na expení. Jinak teda tenhle ten hráč, píše, že bych se mnou chtěl něco natočit, tak a asi ho možná uvidíte v budoucnu, protože jsem mu slíbil, že si něco natočím. Takže se pak těšte na videjka s ním a on tady říká vlastně, že doufá, že s ním něco natočím, takže určitě s tebou něco natočím, tak ti to řeknu do videa a doufám, že budeš za to rád. Protože určitě chci, akorát se omlouvám, že jsem teďka vůbec neměl čas a já vždycky jdu nahrávat sám, tak jsem rád, že to vůbec stihnu sám natočit. Takže jo, my si tady začneme brát questy, je jich tady fakt hodně. A doufám, že jak když jste viděli, že moje videa dosud měly doposavat, měly takový černý okraj, doufám, že už teď nebudou mít, protože jsem si trošku změnil rozlišení hry. A bylo by to super, kdyby neměli, protože moje obrazovka má nějaký úplně debilní, divný rozlišení 16:10, což je prostě úplně divný, jako jo. Vůbec nevím, proč to tak má, ale je to jedno, nás já jsem se měl 16:9, protože to je právě YouTube okno. A máme tu hodně moc questů, takže já si myslím, že prostě jdeme plnit, dneska budeme jenom plnit questy, psal mi ještě jeden fanoušek, teda aspoň doufám, že je to fanoušek, že má heala a tanka a že když mu napíšu, že když budu hrát oba, takže bychom mohli něco stočit, takže to je bylo úplně super, akorát dneska jsem mu bohužel nenapsal. Hele, píše mi Young, si natáčím. Ahoj, natáčím. O čem jsem teďka mluvil, já zase už nevím. Ale ten... Počkat, hele, sorry lidi, že teď to, já nevím, zase o čem jsem to mluvil, on je úplně rozptýlil. Fakt nevím, o čem jsem to mluvil, jo, to je právě on, že by logl heala a tanka, a že by jsme spolu šli dunk, takže je to úplně super nabídka, že vlastně dvě DPSka by se našly honem a šli by jsme dunk, takže za to fakt díky za takovouhle výpomoc, ale teď jsem mu napsal, protože říkám, že nemám čas. Takže nebo já ti pak určitě napíšu, až ten čas mít budu. Tak já ti to tady řeknu do videa, akorát teďkon teda, jak jsem si zmínil, to rozlišení, tak se mi to nějak podělalo. Tak, OK. OK, sorry, že jsem se teď hrabal v nastavení, ale prostě občas se to musí, že jo. Tyhle zabíjet nemám, log než dunk. No, mě se teď dunk jako jít nechce, protože nemám moc času, hele.
asi nelognu. Nemám. Já myslím, že budu natáčet zítra. Počkat, já mu to napíšu ještě jenom. Zítra bych mohl, jestli to budeš. Protože já zítra budu natáčet, taky si myslím, jo, co jsem to klikl, sakra, to jsem nechtěl vůbec. Já si myslím, že zítra natáčet budu. Protože dneska je čtvrtek, nevím, kdy tohle video od 10 hodin do 1 hodiny. Jo, tak to budu. Ježíš Maria, vždycky to, jak vypovídám, tak vůbec nevím, o čem jsem to mluvil. Ach jo. Hele, ale máme ty. Že dneska vlastně je čtvrtek a chci udělat takový kratší videjko a zítra je pátek a chci udělat právě že ten dunk a nevím, jestli to bude další video a teďko, jak se koukám, tyjo, venku je vítr jako svině a možná tam i prší, tak to je jako fakt zajímavý. Teď doteď bylo krásně, hezky venku, já jsem si říkal, že pak půjdu ven, až to dotočím, ale tak nic, děláme tu teda quest. 4 z 10 už máme a mám tady pár informací, co jsem vám chtěl říct. Jednak v popisku videa najdete moje Facebook stránky, tak bych byl rád, kdybyste se tam přidali. Teď jsem tam sice dlouho nic nepsal, protože se mi nějak nechtělo, ale určitě v budoucnu tam chci něco psát. Co jsem teď řekl, bylo docela takový škaredý ode mě, že jo, protože jako nechce se mi psát, ale prostě. Rozhodně se tam přidejte, je to vlastně, když se napíšete facebook.com/kuncosh, tak se totiž jmenuju, tak tam byste to teoreticky měli najít, anebo si to prostě najdete v popisku videa a byl bych moc rád, abyste se tam přidali, budu tam psát vlastně, co se bude dít a tak. A v budoucnu bych chtěl aj dělat livestreamy, akorát se bojím, že můj komp to nebude zvládat. Ale to myslím si, že nějak by to mohlo být OK, ty livestreamy bych hrozně rád točil. Ale určitě bych vás vždycky informoval na tom Faceu, takže myslím si, že Face má dneska každý, že bych byl fakt rád, kdybyste se přidali. A když už jsem u těch livestreamů, tak narážím taky na to, že Hunterovič na svém kanálu měl takovou pozvánku, že budeme točit livestream, konkrétně to mělo být 18. pondělí. Myslím, jo. A ono se to nakonec neuskutečnilo a mělo to být u mě na kanále. Takže omlouvám se všem, co se chtěli kouknout, ale neviděli to. Protože vlastně já jsem myslel, že budu moct a pak mě do toho něco vlezlo a proto jsem nemohl ani se omluvit. Protože jsem prostě nemohl. Takže za to se všem teď omlouvám, že kdo se tam chtěl jít. Ale rozhodně chceme tu guildu aj tady na ICE, aj na Twin Staru zakládat. Protože jsme se rozhodli, že ji chceme založit. Doufám, že seženeme těch 5 podpisů, když tak tam prostě přizveme někoho jinýho. Nebo a já teď úplně se všema svýma 85kama nemám žádnou guildu, protože jsem velmi neaktivní tady. Takže bych mohl tam třeba přizvat všechny s tými 85ky. Je mi to jako v celku jedno, měla by to být taková pohodová guildička, že bychom tam jakože chodili. Vždycky bych šel natáčet. A vy byste, třeba napsal bych vám do té guildy a vy byste třeba všichni řekli jo, tak teď můžu jít s tebou na ta, teď můžu prostě a byl by tam nějaký tank, nějaký heal a prostě chodili bychom ty dungy společně, vy byste vlastně byli ve videích, teda jestli o to stojíte a vlastně já bych ty dungy chodil rychle, bylo by to super, mohla by to být dobrá komunita i do budoucna, i kdybych třeba přestal natáčet, což rozhodně nechci, protože mě to fakt teď hrozně chytlo. Hodně mě to baví, protože prostě teď jste super, jako co to je, ty vole tohle, fakt ty vole debilové. Jste fakt super, že teďko mě aj hrozně moc lajkujete videa, měl jsem na posledním videu 9 lajků a asi 140 zhlédnutí, to je prostě úplně bomba, jo, na mém kanále fakt super. Hrozně za to děkuju všem odběratelům a i teď co třeba jste nový lidi a koukáte na moje první video, tak prostě rozhodně bych byl rád, byste dali odběrat ten like, protože to prostě se mě
mně přijde úplně super, když prostě lajknete video, jo. Že já třeba se často koukám na let's play, ale většinou to nelajku. A prostě, když někdo dá like, tak už fakt mně to přijde super. Třeba ostatně, já nevím, jestli to všichni třeba nedáváte, že dáte jen like, když se to nekouknete. Ale prostě pro mě je to fakt super a fakt za to hrozně díky moc. A mě teď jdou hodně odběry nahoru a já doufám, že když budu mít vlastně... Já si tohle přidám do přátel. Realim. Když vlastně teď budu mít aj víc odběru, tak to prostě bude úplně super a já budu kráčím dál tím víc chtít natáčet. A fakt je to super, že prostě lajkujete a já jsem za to prostě hrozně rád a doufám, že se mi to aj teď se full screen podaří, že třeba někdo by mě jako tam někde sdílel nebo tak, abych měl víc jako odběru, protože fakt super, jste fakt super. Já už natáčím dlouho, takže jako už si to zasloužím za tu dřinu. Vlastně začal jsem někdy v březnu 2013, ale to byly takový na prd videa a pak až v říjnu jsem to rozjel Hunters, to je to vlastně první díl v říjnu 2013. A teď už máte v podstatě, to máte rok bez dvou měsíců, co už natáčím, jo? Takže to je prostě úplně hrozně dlouho. A doufám, že teda teď se jsem úplně ukecaný, dneska to je až divný. Ale 11 minut máme a hlavně doufám, že se tady neobjeví ten Alík, protože prostě takový lidi a fakt nemá rád, když prostě také bezdůvodně vás zabijou, to je prostě úplně srabácký, jo, to prostě nemám rád. Já to nedělám tohleto, nebo dělám to a když mě třeba někdo předtím nasere. Hele, Vice, Leder, hej, ten se mě hodí dokonce aj. Paráda. Akorát o jedna stamina míň, ale agility potřebuji víc, takže paráda, dokonce se tu aj dneska zbrojíme, aspoň o jednu věc. Tak a už jen teda máme zabít tady borce 2. Uhuj. Tak, jdeme na to. Ještě jsem něco chtěl říct, ano, o tom livestreamu, že se omlouvám, že jestli jste ho neviděli, protože... Teda neviděli, no on ani žádný nebyl, tak jste to asi nemohli vidět, ale... Že prostě se omlouvám, že jestli jste na to fakt čekali a udělali jste na to čas, tak to bylo ode mě takový blbý, že jsem jakože ten livestream prostě tady neměl, no. Fakt se říkal, že jsem na to neměl ten čas a něco mi do toho vlezlo, už jsem se vám neměl jak omluvit, na tom Facebooku vás moc není. Tak bych byl rád, kdybyste se na ten Face přidali. Takže to je to, co jsem chtěl říct. Ještě tady půjdeme teda zabít nějaké ty dráčky. Počkej, tady zabijeme aj medvídka, pojď medvídku. A pak tady si dáme dráčky, už vlastně máme jenom 4 dráčky. Tak, paráda. Pojď. Takže, 4 dráčky, takže už jen 3. A mám tady ještě poznámky, co jsem chtěl říct. Jo, že jakože natáčím zatím dosud vovkou. Ale vůbec nevím, jak to v budoucnu, jestli bych nemohl natočit ještě nějakou hru, nevím, jestli jste si všimli, ale měl jsem tady roztočenou sérii Hearthstoneu, mám zatím teda jenom jeden díl, což je úplně hrozně moc, jo. A od té doby jsem to nehrál, bylo tam málo zhlédnutí, takže jako si myslím, že vám to ani a jako bylo jedno, že jsem to nedotočil, ale rozhodně bych se tomu rád vrátil. Děco, můj, jsem byl ticho, ale... Ale to je zase úplně strašně leko, bude prostě vedle v pokoji, to je úplně. Hej, teď sorry, že nemluvím. Počkejte. Tak jo, jsem zpátky, sorry, že jsem nemluvil, ale v pokoji prostě se najednou začalo, když něco díje, tak kdyby tady to byl nějaký zloji, nebo ty, já jsem se úplně strašně vyděsil. Úplně mě bušilo srdce a on to byl jenom náš pes, že stál, zbudil se, ale jsem vůbec nevěděl, že tam je, takže to se omlouvám, zapnu ty stopky. Tyjo, já to úplně k smrti vyděsilo, tyjo. Fuj. To se fakt tyjo lekl, tyjo, ještě se teď nekoukám na žádný horory, jo, když to byl úplně vyděšený. Tak jo, já chci splnit tenhle ten quest. A nevím, proč ti skládají to BHčko, co je dneska za den? Aha, on je čtvrtek, no, dneska byl reset. A že všichni chodí BHčko. O čem jsem to mluvil? O Hearthstoneu, že jsem měl natočený dva díly, teda jeden díl.
Já jsem měl vlastně dva, ten druhý jsem ani na YouTube nedal. A klidně bych to dal rozdíl, protože tam teď nový datadisk, ale prej je to hardcore jako prase, takže nevím, jestli to vůbec roztočím, ale rozhodně bych rád tam třeba hrál nějaký ranked, jestli znáte Hearthstone. Já osobně jsem ho hrál a dost mě bavil, hrozně mě to bavilo jako karetní hra, fakt super, hrozně, jsem do toho byl zapálený jako svině a hrozně mě to bavilo, ale nevím jako, jak by to bavilo vás. Mě to fakt jako hra hrozně bavilo a rozhodně bych byl rád, kdybyste mi napsali, jestli to chcete točit, abych to točil, protože já jsem klidně i pro, akorát, že víte, že mám teď starosti dost s WoWkem, protože natáčím z TwinStaru a natáčím i teď z toho Artemisu, teda, jasně, z Artemisu na TwinStaru a teď z Ice Iceu prostě, takže jako je toho na mě poměrně dost. Navíc nemám tolik času, navíc teď mě začne škola a to jsem se koukal na rozvrh, bude to dost náročný. Plus ještě mám tréninky, protože hraju floorball, takže prostě úplně nevím, jak to budu vůbec stíhat z těch všech serverů točit. Ještě bych točil Hearthstone, prostě bych s to úplně zmagořil, bych prostě musel být všude furt aktivní. To byste ani po mně nemohli prostě chtít, jo. Ale budu toho mít teďko vážně hodně. A tak doufám, že jako vám to nebude vadit, když prostě občas bude nějaká ta menší pauza v tom natáčení. Protože není to prostě jen tak jako. Kor nechci nikoho strašit, ale prostě za 2 týdny už končí prázdniny, je to taky strašně seré, ale nemyslíte si, uteklo to jako svině. Vůbec ani nevím, že nějaký prázdniny byly prostě, jo. Už je aj hnusně venku, ale je to nějaký divný, jo, jak kdybych, asi já jsem asi prospal, nevím. Ale prostě prázdniny utekly vážně mega rychle. Aspoň pro mě teda. A jako úplně to štve. No to je jedno, hele. K tomu Hearthstone já vždycky něco okecávám, tyjo, kecám. Jdeme odevzdat questy, ale k tomu Hearthstone jsem chtěl něco říct, že klidně mě napište, protože vlastně hry od Blizzardu jsou free k natáčení, takže vás nikdo nebude postěvat za autorský práva. Měl jsem v plánu aj třeba natočit něco z NHL, kde nevím, jestli vás to jako třeba bavilo, jo. Ale mě NHL jako baví dost, i když ho nějak moc neumím. Ale oni říkají lidi, že hry od EA se nesmí natáčet. Hele, máme level 39, paráda. Říkají, že hry od EA se nesmí natáčet, protože prej jsou nějaký, nevím co, prostě, že se nesmí natáčet, takže jako se toho bojím, protože hry od Blizzardu máte free, když nevím, jestli free serverů, to nikdo neřekl, je mi to jako tak nějak jedno. A rozhodně se toho bojím, že nechci, aby mě blokli kanál, protože už taky jako pár odběrů tu mám, ale zatím jako pohoda a vidím, že hodně lidí, co mají hodně odběrů, natáčí hry z EA, od EA teda. Takže jako prostě asi tak, no. Takže jo, byl bych rád, kdybyste mi napsali, jestli ten Hearthstone ano či ne. Nevím, jak bych to zvládal, ale nevím ani, co bych tam točil za série, prostě těžko říct, jako. Já teď nevím, jestli se mám vydat ještě něco questit. Asi spíš ukončím tenhle díl, protože už pár minutek máme. Nemá cenu to nějak extra prodlužovat, pak by to byla nuda, abych neměl o čem mluvit. Jinak, taky jsem měl v plánu ještě natočit jednu sérii, a to z 85 PvPčko. Bych vám ukázal, protože vlastně já už hraju WoWku několik let, asi nevím, 6, 5 let. Takže prostě a hrál jsem jenom PvP, ale prostě není to fakt nic super, jako nejsem v tom žádný borec. Dáme si tady ten talent. Takže chtěl bych vám to ukázat, no, jak to neumím, ale chtěl bych to taky natočit, protože abyste si nemysleli, že prostě jenom expím, jak jako prostě expy to mi každý, že jo. Ale jako neříkám, že v tom PvPčku jsem moc dobrý, jako já mám prostě dobrý klip, no, i když na tomhle pečí už je to docela na parté klip. No to je jedno. Takže to je všechno, co jsem chtěl říct. A myslím si, že je to asi všechno. Já doufám, že se vám tenhle díl líbil, udělali jsme level 39 a jsem to tak nějak obkecal všecko, co se dalo. Rozhodně se těšte tady s tímto hráčem. Natočíme v budoucnu nějaký videjko, a i s Hunterovičem se těšte, že natočíme videjko. Jsme už na to psychicky všichni připraveni.
Myslím si, že teďkon bych mohl zase být trošičku aktivnější, že zítra aj natočím jeden let's play, ten Dung bych chtěl, doufám, že mě to vyjde. A my se uvidíme asi u dalších videí. Uvidíme se u The Hunter Story, nebo i u tankový výpravy, možná u toho Hearthstoneu, nevím. Podle toho, co mě napíšete, jaký budou ohlasy. Takže asi jo, budu rád, když dát nějaký like, koment. Jestli nemáte odběr, určitě mi dejte odběr, protože budu natáčet. A my se uvidíme asi u dalších videí, takže čau čau.